Ahoj lidi, zdá se, že mi to nějak nefunguje, tak tam bude tohleto, nebude vám to doufám vadit. Vidíte tam tohle, to tam nebude, to je jedno, já mám nový to je jako nový počítač, tohle je můj seznam, ale vy ho vidíte jinak se jmenuji Zdenda Kuta. Poznali jste to. Tohle to je červený. Ten, kdo má seznam, tak to pozná. No, tak já budu natáčet videa, kde jsou... jo, nějaký videa. Z herní.cz. Tam to doufám znáte. Promiňte, seká se mi to. Nebude to doufám vadit. Natáčím pop ví, tak to. Zahrajem si to, co znám, anebo to, co ještě neznám a neumím. Každý z vás chce, každá z vás, já vím, že se hlavně díváte na Minecraft, tak byste si mohli vyzkoušet tohleto. Jestli vám to půjde. Víte? Ale kdybyste chtěli vidět můj Skype, tada. Počkejte, někdo mi píše. Vidíte? Mí lidi. Na Skypeu. Já jsem. Jo. Něco aspoň vidíte. Tohle je můj nejlepší kámoš. Vidíte, tohle to jsou opaky. Já mám webcam. Byste všechno viděli, co je opačný. Vidíte? Opak. Všeho je opak. Hlavně slunce. To teď ale nebudu asi ukazovat. Protože já... No, teď jste viděli, co to. Nechám si zapnutý zvuk, jestli chcete. Tohle je ty, co nemají Minecraft. Když to jsou dost divný zvuky, víte? A ty zvuky slyším. No teď jste to hodně krát slyšeli. Což jste neměli, víte. Já vím, že se vám to nelíbí. Wow. No, ale mi to nefunguje, víte? Mně to nejde. Tohle, to je taky skvělý. Natáčím to, doufám. Jo. Už se budeme blížit ke konci, já můžu natáčet jenom 10minutová videa. Jestli vám to líbilo, napište mi. Ke konci bude překvapení. Ten, kdo mi dal odběr chratelé. Nebo ten spíš, kdo mi pomůže. Hlavně. Pomožte mi, já nemám žádný odběr chratelé. Nemám žádnýho. Můj kámoš. To jste viděli jeho video. Minecrafták Filip. No, já tady mám zatím něco hotového, víte? Promiňte, že to tak vidíte. Já neumím vracet naspět.
víte, to je moje chyba. Ale mně by to šlo to. Tak nebudu moc používat myš. Lidi, chovám se jako pitomec. Když tohleto někdo už hrál, tak když se někdo na mě teď dívá, tak povězte, že jsem největší pitomec. Víte? Nejlíp mi to jde hrát šipkama, to musíte uznat. A zase, že už se hrajem, nebo vy hrajem to tady. Moje další video bude o čem? Jo, o nějakým Legu. Ten, kdo nezná Lego, má smůlu. Lego je to nejpopulárnější a zdá se, že jenom se to zdá, že to, já v tomhle tom fakt nejsem dobrý. A to jsem vám povídal, že budu natáčet videa z tohohle. No vidíte, mně to nejde. Já hraju. Už se pomaličku blížíme ke konci, ale možná to dáme. Což to uvidíte. Ještě není finále, víte. Já jsem ještě školák. A natáčím ještě jsem školák. Je mi 11 let. Na začátku jste slyšeli, kolik mi je. Na začátku jste slyšeli, jak se jmenuju. Hlavně nezapomínejte na lajky. A nejvíc na komentáře. Prosím. Já nemám žádnýho odběratele. Prosím lidičky. Pomůžete mi. Pomůžete. Ještě máme nějak 2 minuty natáčení, takže uvidíte vítězství nebo hru. Jak si myslíte, že se mi vede? Jak? Podle některých z vás vy si budete myslet, že blbě, ale já nevím, nějaké. To vyhrajem. Možná. Ještě máme, už to bude minuta. Ale dali jsme to. Vidíte, bude pokračování. Vidíte, dali jsme další planetku. Druhou. Já můžu natáčet jenom hodně malý videa, takže to bude jenom po půlkách planetky. Moje největší bylo planetka tahle. Nejtěžší bude tahle. Takže lidi, nezapomínejte lajkovat, odbírat, dávat hodně komentářů, dívat se na má videa a ještě a v dalším videu uvidíte nový pozdrav. Na začátku nebyl žádný, já vím. Takže čus.